Ahoj, tady je Radžniš a já vás vítám u věšteckého balíčku, což je věštění na pokračování. Omlouvám se za obraz, dělá to Tarávě tento ubrus, že tak trošičku mží, že ta kamera přeostřuje, ať dělám, co dělám, ale chystám se nakoupit nové ubrusy, takže možná dojde k nějaké výměně časem. No, my jsme skončili v minulém výkladu kartou vůz a bylo tam povídání o tom, že bychom se měli nejdřív na druhého člověka naladit telepaticky, než mu dáme nějakou moudrou radu. No a mě by teď vlastně zajímalo z karet, kam se to za tu dobu posunulo. Jo, pokud jste dali do praxe ty informace, tak kam se to vlastně posunulo? No, začali jste si dělat trošičku představu o tom, jak by to mohlo fungovat jinak ve vašem životě. Je to představa, co znamená, nedali jste věci do praxe, jo? Spíš jste o tom jenom tak uvažovali, možná jste se jako nechali inspirovat, ale ještě jste z toho prakticky pro sebe nic nevyvodili. Takže tak o tom přemýšlíte. Já to nevidím jako úplně zcela marnou informaci. Už jenom někdy tím, že se té informaci otevřeme, tak vlastně vstupujeme do pole nějakých možností a tím se otevírá prostor, aby se ty věci nějakým způsobem vyřešily. Máme tady vášku dneska z medicínských karet. Tam je říká, že se trošičku vyčistily nějaké iluze, které jste měli. A možná, že ještě to dočištění tady bude probíhat. A zároveň mi chodí, že máte i dojem trošku, že tohle je taková fantasmagorie, jo? Jak já se můžu naladit na druhýho telepaticky, jako co to je za blbost. Já takové schopnosti přece nemám. Ale mně právě přijde, že jenom to, že se to tomu otevřu, tak vlastně vstoupím do pole těch možností toho, že možné to je. Protože věci, které se dějí v našem životě, se dějí na základě našeho duchovního smýšlení. My si vlastně stanovujeme, jo, duchovní pravidla. Ty se pak stávají naši realitou. Takže realitu těžko pozměníme, pokud tam nemáme nějaký koncept, kterému bychom mohli na úrovni duše věřit a jít podle něj. Když bych to vztahnul na nějakou svoji životní zkušenost, tak když se mi doma počurávala amálka a měl jsem s tím velké trápení, protože jsem nevěděl, z čeho to vlastně pramení, tak nejdřív jsem se musel nějakým způsobem zdát, jako muselo tam dojít u mě k nějakému odevzdání, průlomu, k tomu, že jsem se nad tou situací už pak i vybrečel. A pak jsem vlastně jenom žádal o informace z hůry. Některé informace mi pak přišly z vnějšího světa, jako nějaká praktická rada, kterou když jsem pak uvedl do praxe, tak se osvědčila. A pak se taky ještě ukázalo, že tam bylo potřeba mnohem víc otevřít srdce, než jsem si myslel. Takže možná to má i něco společného s tímto tématem, jakože potřebujete mnohem víc otevřít srdce lidem okolo sebe, abyste vůbec mohli udělat nějaké to naladění na toho člověka, ať už terapeutické nebo jiné. No, já si tady vytáhnu kartičku, která nám řekne, s čím máte vlastně v tomhle tom největší problém. Jo, kde to je nejvíc jako zasekaný. Hodíme tahle. Tady máme sedmičku mincí a tam ta nám říká něco o tom, že málo jako docenujete to, co je vám jako k dispozici. Málo docenujete i to, co má k dispozici ten druhý člověk. A mně chodí u té karty vozu to, že my často dáváme radu na základě pouze naší zkušenosti, vycházíme z našeho nastavení, ale málo přihlížíme k tomu, co má k dispozici ten druhý člověk. Takže my se držíme vlastně
toho svého pole zkušeností, nástrojů, toho, co máme k dispozici. A ne všechny rady jsou přenositelné do života druhého člověka. Vy to znáte určitě i z toho YouTube kanálu, jo? Že máte takový pocit, no jo, tomu se to mluví, když. Jo? A proto je vždycky i pod těmito videí napsané, že záleží skutečně na vašem jako nastavení, že je to vaše vlastně odpovědnost, rozhodnutí, který vyvodíte, protože samozřejmě já nemůžu při těch výkladech se naladit na všechny možnosti všech lidí. Jako, můžu to tam zohlednit, ale nemůžu to vyložit jako na všechny ty případy. Takže i tohleto je vlastně tahleta karta, ale když bych se naladil na svůj nějaký vyšší rozum, na svůj soucit, tak potom tu radu, kterou dám, je jako schovývavější k tomu člověku, že mu nedám. Třeba nedám radu člověkovi, který nemá peníze a nemůže najít práci a nemůže se vymanit z nějakých dluhů a nemůžu mu dát radu typu, ale peníze přece ležej všude kolem na zemi. Znáte takovouhle radu? Dostali jste ji někdy? Jakože stačí sebrat peníze, co se válejí po zemi? Ona, tahleta rada z něčeho vychází, ale není uplatnitelná pro všechny. Jo, ta představuje nějaké možnosti třeba pro obchodníka, který má určitou zručnost, zkušenost, má nějaké nástroje a ta by mu třeba jako sedla. Jo, ale nebude praktická pro ty, kteří ty peníze nemají, nebo nemají žádné nástroje, nebo nemají nějaké know-how. A vlastně vy byste se měli naladit na to, co ten člověk potřebuje. Jo, a vy třeba vidíte, že má nervy a víte, že by mu pomohlo, kdyby se nějakým způsobem sklidnil. Ale dát mu radu, sklidni se, to není rada. To je jako, to není návod, to je vlastně jako mylný předpoklad, že člověk ví, co má udělat pro své sklidnění. Takže vy se znovu naladíte na toho člověka a řeknete mu tak, klid, zastav se, nadechni se, vydechni se, uvolni se a provedete ho jakýmsi procesem. A to už je něco jiného. To je něco jiného než ta bláhová rada, sklidni se, co se stresuješ. Jo, že vlastně člověk by tam měl mít trošičku víc pochopení pro situaci nebo naladění toho člověka. Tak, když tohleto změníte, co to přinese vám i těm druhým? No tak je to minimálně pokrok na té cestě. Jo, je to nějaký první krůček, který vy uděláte směrem k tomu druhému člověku. No a tahleta karta právě představuje ty stresy, o kterých jsem hovořil. Vidíme tady pana Rohlíčka ve vodě, celého urousaného, jednoho na lodičce, úplně zničeného, jednoho na meči, který padá k zemi. Takže je vidět, že člověk by neměl zapomenout na procesy, vnitřní procesy, které se v člověku dějí, když prožívá nějakou situaci. Takže si zkuste třeba vzpomenout, jo, na to, kdy vy sami jste procházeli podobnou situací, jak jste se cítili, co vám nejvíce pomohlo. A pak to, co vám nejvíce pomohlo, můžete doporučit tomu druhému, ale nesmíte vynechat to základní naladění, o kterém jsem hovořil na začátku. No a když si to shrneme, tak máme tady kartu nějakého zakončení, dokončení. Možná pomůžete tomu člověku něco zakončit v jeho životě. Nějaké trápení, které ho dlouho provázelo. Já tu kartu svět vnímám jako takového průvodce zakončovacím procesem. Takže rada by měla být doprovázena ještě nějakou péčí. No a my se uvidíme příště.